Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju krásný večer a doufejme, že s námi zůstanete až do konce našeho pořadu. V dnešním polistopadovém systému se mafiánské vedení řízení států přeformátovalo do ekonomické, hospodářské a politické moci. A tak se stalo, že skuteční posové a kápové působí přímo ve vládních strukturách na nejvyšších pozicích. Pojem mafie v původním slova smyslu lze použít už jenom na jejich nejnižších výkonných patrech. Skutečné vedení současných mafií je rozeseto v nejvyšším politickém spektru. V nejvyšším řídícím centru už nehledejme mafiány ani ctihodné muže. Dnes jsou to podnikatelé, tedy oligarchie a politici. Všechno je součástí stále téhož procesu. Mafie představuje politické křídlo moci, které se větví do mezinárodních a celosvětových procesů. Veškeré mafie, ukotvené v architektonice systémů, se snaží různými metodami a sofistikou dostat k penězům pro posílení svého vlivu a moci, jakéhosi vlastního paralelního řídícího systému s vlastními pravidly. Různé kauzy, různé kauzičky tvoří pouhé střípky celosvětové mafiánské moci, která si upevňuje své pozice nezničitelnosti. A o tom, zda jsou státy organizovanou mafií, posvěcenou a legalizovanou politickými křídly, si budu dnes povídat u nás na Svobodném vysílači s bývalým policejním prezidentem Stanislavem Novotným. Stondo, ahoj, vítej. Ahoj, ahoj, čau. Já jsem si zrovna v pátek 26. června přečetl na Novinkách, byl tam vyvedený nadpis takový s pacovými titulkami v tom článku, jak justice a policie bude sledovat a vyhodnocovat diskuze na internetu. Totiž z původně 9. oddělení hospodářské kriminality policie České republiky se stane samostatný odbor proti extremismu a terorismu. A v popisu práce mají šmírování diskuzních fór na internetu a případně zahajování osob, které se dopustí lahůdek, jako je Hamáčkova předsudečná nenávist, takzvané hate speech a tak dále, všichni známe. A tohle myslím, že by mohl být takový dobrý začátek, od kterého bychom se mohli odrazit. Do jaké míry má stát šikanovat a buzerovat své občany, kteří by naopak měli být těmi, kteří budou úkolovat svůj stát k tomu, co oni chtějí, co si přejí. A stát by měl být tím vykonavatelem vůle občanů. Setkáváme se s tím, že je to právě naopak a to těžiště vah, těžiště moci se překlápí stále více na stranu totalitářských praktik, autokratických metod, diktátorských postupů. Já jsem třeba dělal rozhovory s lidmi, kteří se stali stíhanými, protože si na ně zasedla část státní mafie, to znamená, ve které se točila část policie, část státního zastupitelství, část justice a část finančních úřadů. Jednalo se o třeba Berdychův gang v západních Čechách nebo Toflův gang na Moravě a tak dále, ale to byly podle mě jenom takové nástroje vyšších zájmů, které vedly až na vrchní a nejvyšší státní zastupitelství. Praha, Brno, Olomouc, těsně před tím obrovským zátahem na některé policejní oddělení, finančáky, některé státní zastupitelství. Prostě byla připravená obrovská mohutná akce, razie, kterou tu nikdo nezažil, ale těsně před tím zahájením té ohromné razie byla rozprášena UOZ a UOKFK, aby se transformovaly do NCOZ, všichni známe tu historii. A to je to, co mě spousta lidí nezávisle na sobě sdělilo, jak řekněme z policejní, tak i ze zpravodajských kruhů, tak všechno tohle mě vede k přesvědčení, do jaké míry je stát organizovanou mafií, kterou legalizují a posvěcují politické strany. Jak se na to díváš vlastně ty, který si do toho systému několik let nakoukl v 90. letech minulého století? Došel si k tomu, že důležitá rozhodnutí se odehrávají buď na fotbale, v hospodě, nebo v posteli. Ale jak se na to díváš ty? Dívám se na to přesně tak, jak jsi to sformuloval. To znamená, že opravdu ta důležitá rozhodnutí se dělají někde jinde, ale ten problém je v tom, že vlastně máme špatnou společenskou smlouvu. Ta společenská smlouva, už která kdysi někde byla prostě dohodnuta, jak si to představovali ty pánové v tom 19. století po francouzské revoluci, tak byla zrazena už několikrát. To znamená, že ten právní stát, který má fungovat i na základě těch špatně
přijatých zákonů, těch mizerných zákonů, které jsou zlobovány a tak dále, tak vlastně nefunguje. My jsme v posledních letech svědky toho, že ten právní stát se rozpadá se všem šady, ta vláda práva nefunguje proto, protože jako najednou se na poslední chvíli zjistí, a tohle to nám taky nevyhovuje. Ještě tenhle ten moment jako musíme změnit, jako ještě tenhle ten okamžik prostě jako nám určuje to další naše rozvíjení. To znamená to mafiánské, které v tom je to, že vlastně kontinuálně je neustále vlastně měněn ten právní řád jako a vlastně celé fungování těch slavných pilířů moci. To znamená moc ústavodárná, zákonodárná, moc nakonec i mediální a moc výkonná. A soudní. Teď se ty a soudní samozřejmě, to se všechno provázalo dohromady. Takže to není oddělené, jak se říká. No není to oddělené, nefunguje to, prostě to nefunguje. Já jenom tady vždycky rád připomínám starého Solóna, protože starý Solón, jako to byl ten člověk, který v těch Aténách, když jako vlastně už ty oligarchové získali také tu v malinkém tehdy moc obrovskou a chtěli ty Atény vlastnit, tak se samozřejmě bouřili občané, ten Solón jim říkal jako a dost. Ty vaše nároky, to, co jste tady všechno vymysleli, to, co jste tady vlastně všechno lichvářsky vydobili, jo, to znamená, že na těch sloupích tam byly všude ty úpisy dlužní a tak dále. A to je 6. století. A tak on říká jako najednou, ne, nic z toho teď nebude platit, teď to celý zrušíme. Ten systém musíme vygumovat. A teď zavedeme nějakou demokracii tehdy, takže já to rád říkám proto, protože zavedl tu demokracii do Aten, o které se tak jaksi básní celá další staletí, ono moc se nezná ta podstata, ono to tak velká demokracie zase nebyla, ale dobře, je to nějaká zhodnot západní civilizace a on to prostě vygumoval prostě najednou celý ten systém. To bylo velmi moudré, protože ono dřív nebo později to vždycky skončí tím mafiánstvím. To se stalo samozřejmě v Itálii, kde ta mafie vlastně dneska převzala do značené míry roli toho rozhodujícího elementu, přestože si všichni hrajou na volby a máme rádi Salviniho a tak dále, je to bezva. Jo, jako máme rádi spoustu proudů, které v té Itálii působí, ale víme to přece. Víme to, že v té Itálii, když už se vytvořila inspekce na inspekci, taky bylo asi 5 a ve finále to znamenalo, že stejně všichni vytekli vždycky ty informace a vidělo se, kdo tam je. Jako jo. Takže to nepůsobilo. Znamená to tedy, že ta mafie převzala vládu. Jiná mafie, a to je trošku jiný příběh, třeba na východě, v bývalém Sovětském svazu se rekrutovala z bývalých bělogvardějců, kteří prostě byli často internováni, nebo někteří samozřejmě se skryli a tak dále, po občanské válce v těch 20. letech na Sibiři. A ti potom zajišťovali vlastně tu temnou moc v tom bývalém Sovětském svazu a v 90. letech za Jelcina se stali rozhodující silou. To byla velmi silná parta. No a ty mafie vždycky mají tu tendenci prorůst stát a stát se tou mocí výkonnou, zákonodárnou a tak dále. A myslíš, že jim ty jejich záměry mafie překazil právě Vladimír Putin, který v jednom okamžiku bouchl do stolu, řekl Chodorkovský dost, oligarcho, tebe nechci a ty odezdá všechny ty majetky a zavřeme tě. Prostě už to překročilo určité meze, že ten Vladimír Putin v podstatě zarazil tu pující moc prorůstání mafie až do té státní sféry, až na vrcholové politiky, vrcholná politická patra. To byla velmi inteligentní rošáda, to, co se stalo, když přišel Putin. Putin vlastně zachránil Rusko před jeho rozpadem a druhá věc je, že si vybral exemplárně ten případ toho Chodorkovského, protože Chodorkovský samozřejmě sahal pomoci a ostentativně. Když tam jsou i další oligarchové v podstatě, kteří působí paralelně, ale nejdou jako proti tomu režimu Vladimíra Putina asi. No samozřejmě, ale on se pokusil prostě udělat jako na něj tu hradbu, vlastně postavil na tom, že to ten jeden odnese, aby věděli ti ostatní, jak se mají chovat. Já dneska třeba razím představu, že pan Bakala, na které jsou všichni krátcí, nejsou schopni, všichni víme, co všechno spáchal, nejsou schopni s ním nic udělat, tak říkám, lex Bakala, přijměme zákon, kdy pan Bakala bude vyvlastněn. Jo, to znamená, bude tady najdou příklad Chodorkovský.
Případ no. Chodorkovský bude vlastně Bakala, jako to by bylo u nás. Řevu. To by bylo řevu. A bezvadný řevu. Jako to by se moc líbil ten řev. Jako jo. A protože samozřejmě zasáhl už do ústavních práv tady, díky tomu, jak se chová celý to Bakalovo impérium, jako, které se chová naprosto bezostyšně tom smyslu, že třeba maže maily a vniká ti do pošty, to znamená, že se chovají jako bývalá šestá zpráva státní bezpečnosti. Jo? Takže v takovém okamžiku je třeba už zasáhnout a když víš, že ten stát nefunguje, že je v rukou mafie, mafiánů, že nefungují všechny ty moci, které mají být nějak odděleny a vzájemně se kontrolovat a to se neděje, tak v tom okamžiku ty musíš zasáhnout nějakým jiným způsobem, když seš teda ten odvážný člověk, který se postaví do té vůdcovské role, jako to třeba udělal ten Putin, že jo, tak zasáhl. Jo? Když na tom nějakém pověstném večírku k němu přijde ten Chodorkovský a říkal mu, já budu prezidentem, tak Vladimír Putin s chladnou tváří samozřejmě si počkal, že jo, a řekl mi, ty to nebudeš potom, jako daleko sofistikovanějším způsobem, než tenhle ten nadutý člověk, prostě, který měl už všechno vlastně, jako měl svoji banku prostě v Petrohradě, ve které byli bývalí ministři financí Spojených států a Německa. To bylo bezvadné. No, tehdy měl Chodorkovský trošku počkat třeba několik let a třeba by si tu svou mocenskou sféru ukotvil, řekněme, pevněji a potom by mu to třeba vyšlo, ale on jak byl nenasytný, v podstatě chamtivý, potřeboval se dostat do té řídící pozice, potvrdit si tu svou moc, tak asi moc vystartoval brzo třeba, že? No, nerozuměl systému, protože on si myslel, že má všechno pofírované, protože tehdy, když nastoupilo těch 400 poradců prvních do té Jelcinovy doby, do té vlády ze západu, tak samozřejmě jeho otec maršál Sovětského svazu a tak dále, on sám ve Frunze tajemník komsomolu, velmi vlivná pozice, první začal navážet počítače do Sovětského svazu a tak dále. A dostal se do té situace, kdy si myslel, že ten Západ ho drží vlastně. Jasně, ale rozumím. Nerozuměl systému, nerozuměl tomu, že vlastně ten systém se bude taky bránit. Jo, to byla ten příchod toho Vladimíra Putina znamenal, že prostě část těch mladších lidí ze služeb a z různých jako jiných institucí řekli a dost. Mimochodem, když se tady vyčítá neustále Vladimíru Putinovi, že je součástí nějakého bývalého mocenského aparátu, že v KGB byl a tak dále, tak si nikdo si neuvědomuje, že ten jeho nástup znamenal likvidaci těch sovětských struktur komunistické strany. To znamená všech těch starých dinosaurů, těch gerontů z toho UVKSSS. To on udělal. On to udělal vlastně, vytvořil jaksi ty přepážky v těch různých systémech, včetně teda tady samozřejmě toho gubernátorského, jako jo. To je to, jak to znepokojovalo tady velmi uměle našeho nějakého jakéhosi Václava Havla, jo, který tam psal jakýsi dopis a tak dále, aby gubernátoři nebyli jmenováni a tak dále, ale Vladimír Putin věděl moc dobře, co dělá. To znamená, ten se plet jako do nějakého systému, kterému nerozuměl. No a to samé se samozřejmě týkalo i toho Chodorkovského, který vlastně nepochopil fungování systému a proto to takhle prohrál. To jsou zajímavé věci. Já bych se možná ještě vrátil právě do České republiky, protože jsem tady zmínil ty největší výkřiky té mafie, které pronikly na veřejnost a v podstatě byly utržené ze řetězu. A to byl právě třeba ten Berdychův nebo Toflův a jiné gengy. Ale třeba i třeba lihová mafie, mafie kolem LTO, lehké topné oleje v 90. letech, anebo rabování a nájezdy na bankovní sejfy v 90. kde část z těch peněz končila na zahraničních černých fondech tehdejších partají, tak to všechno jsou jenom jednotlivé prsty té mafiánské ruky, která ty prsty ovládá. Ta samotná ruka vidět není. Tu tak nějak mlhavě, jak si někde tušíme v zákulisí, jo? Ale jsou vidět ty jednotlivé průvodní jevy, ty prsty právě, jako je Berdychův nebo Toflův a další gengy. Je to cosi, co se neuhlídalo a problesklo na veřejnost. Ale ti střelci a pistolníci a vyděrači jsou už ti jednotliví žokejové na těch bílých koních, když to takto vyjádřím. Jo? Pouhé odlesky té skutečné státní legální mafie. Stotožnil by si se s takovým výkladem, a ne to příliš podle tebe přitažené za vlasy?
Ne, no tak to jsou samozřejmě jenom, přesně jak to říkáš, jako to jsou jenom nějaké symptomy té změny, toho symptomy, převratu. Ano, jo, ten převrat v roce 89 samozřejmě splodil lidi tohoto druhu, že jo. Na druhou stranu je potom nebezpečné, že těch lidí se potom chopí ten systém. Třeba vzpomeň Luďka Sekyru. Jo, Luděk Sekyra je jedna z nejtemnějších bytostí polistopadového vývoje a stejně jako si říká Berdychův, Ganka a tak dále, to je všechno vlastně jako z jednoho pytliku, ale teď vidíš, jako, že jako najednou jemu bylo umožněno a americká ambasáda na tom hodně, na to hodně dbá, aby mohl sponzorovat Oxfordskou univerzitu, naprosto nesmyslnou kolej nějakou, která vznikla v 90. letech, aby se vykoupil. Do dneška nejsou vyšetřeny vraždy, protože on jako komplic Kmotra Mrázka jak si se stal teď tady velkým mecenášem demokracie. Ano, on je miláček kavárny. Pizdí Prahu strašlivým způsobem, protože to je on, kdo tady staví ty obludnosti developerské a tak dále, naprosto bez nejmenšího estetického smyslu, protože to je člověk, já to řeknu na rovinu, hloupý. Teď dostal od Pirátů gratis v podstatě za 2,5 milionu. Já tuším, nebo tam to bude ještě daleko dražší, Smíchov, který přestaví, tak to jsou prostě, to už není výhonek, to už je strom. Takže ty tady říkáš, že existují nějaké gengy z těch 90. let, ano, soudruh Kočárník jako tehdy velmi ty věci podporoval, Pedro Pick, který byl v zákulisí, už zemřel a byl sem poslán jako poradce, který dával pozor na ministerstvo financí, aby správným způsobem bylo, dejme tomu, na té správné straně. Protože šlo především o ministerstvo financí, šlo o rozklad silových, to znamená nejprve o ministerstvo vnitra na prvním místě, likvidaci armády, to je druhá věc, a za třetí šlo o to získat všechny ty účetní údaje. A to bylo ministerstvo financí. Takže ministerstvo financí bylo velmi klíčové. Konec konců to vidíme i na dnešní Ukrajině. Na dnešní Ukrajině prostě bylo podstatné po Majdanu to, aby tam přišla přímo pracovnice ambasády Spojených států do čela resortu financí. No podívat se, co tam ještě je, co by se dalo vyzobnout. Jo? No a na tom všem se živí samozřejmě mafie. Takže ty mafie těch 90. letech, to, co jsi zmiňoval teď jako ty klíčové mafie, tak to nejsou klíčové mafie. Klíčové mafie prorostly dávno do státu, staly se součástí toho státu a jenom na některé zbyl ten černý Petr. To je ten problém. Proto schválně jsem zmínil teď toho Luďka Sekyru, který má jakousi foundation jako Sekyra. A tam jsou úžasní výlupci, kteří vlastně organizovali ten přerod, ten převod, ten, co to vlastně bylo, na konci 80. let, to má svoji kontinuitu, takže nemůžeme zapomínat na tom, na to, jak se ty věci vyvíjely od poloviny 80. let. A to jsou třeba ti lidé, kteří jsou dneska dirigováni pravou rukou Kmotra Mrázka. Těch Sekyr tady máme dost, nejenom pana Luďka Sekyru, ale i Sekyru v rámci státního dluhu, 500 miliard, uvidíme, jakou Sekyru budeme mít i v budoucnu. Těch Sekyr prostě v České republice máme dost. Děláme tady se Sekyrou záde. Jo, ano, to je pravda, někdo nás možná zařízne i. V rámci soudruha Kočárníka a jeho náměstka Jana Klaka, náměstka ministra financí Petra Kočárníka v 90. letech, tak toho Jana Klaka, mimochodem taková perlička, si potom Miroslav Kalousek v roce 2012 anebo 2011 si vzal jako poradce právě do ministerstva financí a právě ten Jan Klak, náměstek pana Kočárníka, byl spojovaný právě s ekonomickými zajišťováními a logistikou ohledně LTO, lehkých topných olejů. To jsou takové spekulace. Ještě jsem se chtěl vrátit k tomu Rusku jenom na skok. Totiž před volební kampaní Borise Jelcina Spojené státy pomohly financovat právě tuto volební kampaň Borise Jelcina v roce 1996 14 miliardami dolarů v půjčkách. Tehdejší německý kancléř Helmut Kohl přislíbil dalších 2,7 miliard dolarů a tehdejší francouzský premiér
Alain Juppé přispěl Borisu Jelcinovi 392 miliony dolarů, vyplacených výhradně do ruské státní pokladny, to znamená, tímto způsobem si ti západní jestřábové ukotvovali tu svou moc pro státní mafie, než tedy přišel Vladimír Putin a všechno tohle zarazil. Jo. To jsou docela zajímavé věci, jak oni říkají, že Rusko ovlivňuje volby, Rusko ovlivňuje Donalda Trumpa, vněšování do cizích voleb, do amerických voleb a tak dále. A tady se v podstatě ukazuje, že ti západní jestřáby, ta mafie, která si potom rozkupovávala za provize ruské bohatství v podstatě v těch 90. letech, absolutní ekonomický propad, bída obyvatel těch běžných Rusů, v podstatě my to tady známe, tak trošku bledě modrém, tak to je něco podobného, jako když oni nařkávají Rusko, že se vměšuje do voleb, ale oni v podstatě dělali to též už od 90. let. No tak to samozřejmě dělali vždycky. To nejsou jenom 90. léta. Ten vývoj lze vysledovat už na začátku 20. století. Ale ty částky, které se zmínil, tak jsou tak směšné, že je vždycky jasné, že to jsou částky, které jsou určeny jenom na úplatky vysokých představitelů. To jsou oficiální, totiž všechno, co je oficiálně, je směšné, a ono v zákulisí, tam se jedná o krát 10 minimálně, jo. Přesně tak, přesně. Jo, ale to si musí ti lidé uvědomit, že to, co se tady vlastně potom zvedá za aféry a za skandály veliké a tak dále, tak jsou vlastně drobné v tom všem, co se opravdu děje. To je, abych to jako jenom možná trošku ilustroval, v roce 1908 byla v Americe, došlo k tomu velkému ranu na americké banky. A tehdy Rockefeller, tehdejší Rockefeller se rozhodl, že toho samozřejmě využije jako jinak, protože mu hrozilo zatčení a tak dále. A ti politici tehdy byli velmi nepřátelští vůči bankám soukromým, což jako se táhne 100 let zpátky až americké revoluci. A správně byli podezíraví, velmi správně byli podezíraví. A on jako najednou jako se vymyslel to, že teda vlastně, protože po těch všech nelegálnostech, jak se zmocnil, dejme tomu transportu ropy a tak dále, po všech těch svinstvech, tak se si říkal, jako, no tak já to vlastně teď musím jako nějak domluvit tady nějak rozumně. No a tady nějakého si senátora provdal tam svoji dceru za něho a skorumpoval, že ho se všem všady a dohodne se, že vytvoří zákon o bankách, všichni ti Rothschildové, Rockefelleri a další Morgan a tak dále. A to byl začátek toho Fedu, kdy se vlastně dostává stát do područí úzké skupiny lidí, kdy ten Fed začal tiskou peníze a tak dále, blablabla. No a samozřejmě potom všechny ty další operace, říjnová revoluce, nacistická revoluce, celá řada dalších barevných revolucí, je vlastně v této režii. Tito lidé potom už působí jako ti, kteří vždycky za ty drobné si někoho koupí, vytváří nějaké nadace. Známe tady jedno z těch bílých koní, to je třeba Soros jakýsi a tak dále. To jsou všechno už vlastně jenom potom jako jejich lidi, protože oni sami jsou neradi viděni. A ti pracují na tom skorumpování těch systémů, které potřebují rozložit, na skorumpování těch systémů, které potřebují prostě vytěžit, abych to tak řekl, zpravodajskou hantýrkou. Jo, a to je vlastně to, co jsi zmínil jako u toho Ruska, kdy tady se ten poslední pokus o to rozchvácení toho Ruska zatím úplně nevyšel, tak to byl on, jako to byly ty drobné, které poslali těm všem Jelcinovcům tehdejším, aby se zmocnili těch bilionů. Když pohledneme do historie, ty jsi tady částečně zmínil některé epochy, některé historické epizody, zjistíme, že pokud lidé hromadně nesouhlasí s tvrdým úchopem moci řídících skupin států, ať to byla třeba aristokracie, šlechta, vypukla revoluce ve Francii, lidová revoluce, ať to byl marxismus a komunismus v Sovětském svazu, vypukly revoluce, i když tam ty zahraniční vnější vlivy sehrály možná ještě důležitější úlohu než ta vnitřní revoluce. Konec konců viděli jsme to tady u nás. Viděli jsme to tady u nás v rámci sametové revoluce, když šlo v podstatě o legalizaci mezinárodních obchodů, které procházely přes
Československo, později přes Českou republiku, ať se jednalo o plyn anebo o ropu z Ruska na západní Evropu, všichni velcí bolševici skoupili firmy a privatizovali jako o život. A tyto kšefty pevně držely a drží v rukou bývalí STBáci z té první zprávy ekonomického moci minulého režimu. A nebo když třeba lidé nesouhlasí v islámských státech, vypuknou tam revoluce, které jsou záhy potlačené těmi ortodoxními teokratickými silami režimu a všechno se vrátí k tomu původnímu islámu bez těch liberálních prvků rozvoje toho, řekněme, zkusnatělého řádu islámu. Prostě pokud budeme vycházet z té premisy, že stát rovná se organizovaná mafie, dříve či později vznikne masa lidí, občanské hnutí, které se nebude chtít dát podřídit, podvolit. A nehledě k těm příkladům, které jsem zmínil, bych se rád vypravil právě třeba do té Itálie, která je kolébkou té čiré ryzí mafie v tom jejím pravém slova smyslu, ale tady to ta legendární Cosa Nostra v Sicílii dovedla možná i k dokonalosti, protože oni si nechtěli uzurpovat moc nad celou Itálií. Oni nechtěli do Říma, ale naopak chtěli, aby jim do toho ten Řím nekecal, aby je neodíral o velké daně, aby je neožebračoval, aby jim nediktovala, kde si nějaká centrální vláda z Říma, můžeme takovou trošku paralelu, že Římská říše, Evropská říše, Brusel a tak dále, ten nám taky diktuje v podstatě všem zemím, jak si to mají v podstatě na té Sicílii dělat sami. A oni si založili mafii Naše věc a chtěli si to dělat po svém. Měli nějaký svůj vnitřní řád, vnitřní pravidla, ale ani to jim ten centrální Řím nedovolil a snažil se mafii zlikvidovat, i když oni nechtěli převzít Římu moc. Jo? Oni si to chtěli jenom dělat po svém. Takže mafie v tom čerém ryzím smyslu, pokud nechtějí diktovat lidem, co dělat, ale můžete se k mafii přidat třeba dobrovolně a ona se o vás postará, je to jakýsi paralelní systém řízení moci, tak to v podstatě není špatné, pokud je to tou lidovou formou, protože mafie v podstatě zabezpečí potřeby těch svých lidí, stabilní práci, bezpečí pro sebe, pro své děti, pro rodinu, které v dané enklávě zajišťuje právě ta mafie, klid pro své podnikání, případně právnické služby, zdravotnictví, já nevím, zvelebování místa k životu. Ty firmy, které jsou vlastněny těmi řadovými pěšáky, mafiány, tak tam mohou opravovat právě chodníky a tak dále. Takže když postavíš ten hierarchický řád na pevných solidních základech, tak mafie v podstatě supluje stát a má mnohem blíž k potřebám těch svých jednotlivých lidí. Aspoň to je ten základ, samozřejmě mafie taková, jaká by měla být, než se to kontaminuje právě nánosem těch drog, kasín, brutality, násilí a tak dále. Ale v podstatě mafie v tom ryzím slova smyslu by měla suplovat a sanovat ten stát, který na toho člověka nebo na potřeby člověka více rezignuje. Naprosto s tebou souhlasím, že v mnoha případech se vytváří ty mafie proto, protože prostě ten stát sám je mafie, prostý mafiema, nebo je to jedna velká mafie, a tak samozřejmě ty mafie jsou vlastně těmi odbojníky, ale ono to je pejorativně nazváno. Často se nějaký odboj vlastně nazývá jako mafie. Pochopitelně, všechno se vždycky potom dá říct, jako, že se zhorší, že jo, a že každý ten systém se nakonec zkazí. Řekl bych až hegeliánsky, že každá organizace má web sán už na svém začátku v sobě zmar. Takže na základě této, dejme tomu hegelovské představy, prostě, ale nebudu prostě jako úplně Hegla glorifikovat, protože si myslím, že tam je spousta slabin jako v těch jeho teoriích, ale nicméně, tohle to je důležité. To znamená, že vlastně ta mafie přichází s tím, že nahradí ten stát, jako že ho nebo nějakým způsobem omezí. Takže se tomu takhle říká, jako že se tomu říká mafie, ale ono to tak je, co světem stojí. To znamená, že to je přirozená obrana toho organismu. To znamená, že ti lidé rychle, že dostají potom jako nějakou pejorativní nálepku, jiná věc, ale ti lidé se snaží rychle nějak reagovat na tu situaci, prostě, že jo, když dostanou do čela nějakého dobrého organizátora, nějakého inteligentního politika, tak ten samozřejmě se pokusí, nebo nemusí to být politik, to je jedno, může to být jako zbojník, to je fuk úplně, tak se pokusí najednou vytvořit tu paralelní strukturu, nebo strukturu, která má tu ambici potom konkurovat té státní mafii, napadat ten malformovaný organismus, napadat ten organismus, který dostal ten těžký zásah, protože se sám prorostl rakovinou. A to je zdravé. To je něco, co asi si ti lidé jako kdysi vysnili, že to je jakási demokracie, já bych u toho pojmu, to bychom tady byli hodiny, kdybychom začali bavit o tom, co to je nebo není demokracie,
je to hodně složité. Proto jsem zmínil toho Solona, který alespoň na chvilku udělal pořádek v Aténách tehdy. Že řekl a dost. No, tohle to bych strašně rád, abychom uměli říct jako taky. A dost, soudruzi, Rothschildovci, Rockefellerovci, Morganovci a další, co vás je, celá ta vaše sebranka, která prostě se chovala naprosto gangstersky, vysloveně špičkoví zločinci toho systému, že jo, prostě jako, vy jste ty lumpové teď, kteří prostě by měli, mělo se jim říct a dost, žádný úroky z úroků. Jasně. Jo? Takže v tom je teď ten fór. Jako jo. To, co jsi říkal, ano, je správně pojmenováno, jako i tam, i v té Itálii, vznikla mafie jako do určité míry obrana organismu. Samozřejmě z velmi zjištných důvodů, z velmi jaksi nehezkých motivací, ale nicméně vznikla. Proto jsem zmínil i třeba ty sibirské, ty gulagovské věci, kdy vlastně vznikla zase třeba ta mafie v Rusku, která pak přerostla v tu bratvu, tady tomu říkáme mafia, tam tomu říkáme bratva, že jo, zase na východě, jo, v těch 90. letech a dále, jo, jako část jako samozřejmě propadla, protože ty se nehodili, v konkurenčním boji neuspěli a část zůstala a část se dál věnuje moci, penězům, rozdělování státních zakázek a tak dále, jak už to vždycky bývá, protože samozřejmě to základní není to, co se, jak si tady hlásá nějaký volný trh a tak dále. To základní, jako co se děje v tomto světě, je to, že se prostě musí vždycky vytáhnout ty peníze z toho posledního chudáka. To znamená, ty se musí jaksi potom přerozdělit, jako, aby Luděk Sekyra mohl udělat ten projekt, kde zničí zcela to, co ještě na tom Smíchově dává nějaký smysl, nebo když se podívám na Hradčanskou, tak dá prostě jako tohletoho člověka, prostě, jako, který prostě jako ve všem vlastně, estetika, inteligence, uráží mě to. Jako, ten člověk mě uráží. Je mi jedno jeho sexuální orientace, ale prostě tohle to mě uráží. Hovoří bývalý policejní prezident Stanislav Novotný, se kterým si povídáme o tématu, zdali je stát uchopen řízením mafiánských skupin, které legitimizují politická uskupení. Po písničce se podíváme na další témata a budeme debatovat dále. Proto s námi zůstaňte, po písničce pokračujeme. Svobodný vysílač je vaším průvodcem, od mikrofonu vás zdraví Vítek, naším hostem zůstává stále Stanislav Novotný, bývalý policejní prezident, se kterým si povídáme, zdali je stát organizovanou legitimizovanou mafií řízenou politickými křídly, která tuto mafii posvěcují. Mafie na té státní úrovni probíhala v podstatě už skoro od začátku založení Spojených států, protože na jedné straně je americký kongres, vláda, prezident. Na druhé straně je Fed, který si zmínil v prvním vstupu, šakalové, hyeny, chlápkové, co si založili federální rezervy, což navozuje dojem, jako by se jednalo o cosi federálního, cosi společného v ruku amerického lidu, ale ve skutečnosti jde o soukromou organizaci, právě Fed určuje politiku. Tihle chlápkové se sice maskují jako federální instituce, ale jsou soukromým bankovním konsorciem a Fed není nic jiného než fasáda pro soukromý bankovní kartel. A to se vrátíme právě do toho slyšení kongresu v roce 1913, tehdy, že těsně před Vánocemi, kdy prošel ten zákon o federální rezervě, těsně před Vánocemi v sále v kongresu byli všeho všudy tři lidé a v té době potřebovali pouze většinu hlasů, aby něco prošlo. A tady mapujeme právě ten začátek finanční mafie bankovních kartelů, v podstatě syndikát zločinců, kteří drží Spojené státy v podstatě jako zástavu. A od roku 1913 lidé přestali mít moc vydávat peníze, ačkoliv tohle právo podle americké ústavy patří kongresu, znamená americkému lidu, ale bylo odevzdané dobrovolně zákonu o federální rezervě v roce 1913. Je tohle právě ten začátek bankovní kartelizace a finanční mafie, která v podstatě je jakousi protiváhou té státní mafie, legitimní mafie v podobě amerického kongresu, armády samozřejmě a tak dále. Naprosto, to je počátek konce civilizace. To, co předvedli tyhle ty chlapci, kteří potom někde v roce, tuším, 22 si vymysleli ještě ten nadační systém celý, aby si mohli předávat z jedné kapsy do druhé prachy. To vznikl ten CFR, to znamená Council on Foreign Relationship,
výbor pro mezinárodní vztahy, ano. Výbor pro ty mezinárodní, no to nebylo jenom tohle, to prostě, tak samozřejmě ten vznikl později, prostě ještě jako, jestli myslíš CFA, jako jo, tak to vzniklo později, to někdy tuším rok 29, ale 22 někde tuším, jo, to je prostě, to je ten počátek nadačního systému, jo, to znamená, že se budou přelejvat ty prachy, abych je nedanil, abych viděl vždycky na těch daních, jako, to je typicky Templeton, jako jo, to je prostě naprostej parchant, jako jo, který vlastně se, to je dědictví velkého rasisty a homosexuála, prostě jako toho slavného Cecila Rhodese, že jo, kde naprosto rozumím těm lidem v těch Angole, že házejí ty sochy jeho do řeky, to je naprosto správně, to byl zločinec, jako, jo, dejme tomu ročidlovsko-rockefellerovský mafie, prostě Oppenheimerovský a tak dále, že jo, tak tenhle ten chlápek, že jo, který vlastně potom jako z té nadace, nebo potom zemřel, samozřejmě už Templeton už nezažil, že jo, ale zaplatil, ta nadace potom zaplatila lidi tohoto typu, jako jo, kteří vlastně se na Bahamách vedle Viktora Koženýho, že jo, sedějí prostě, že jo, ulejvají si ty prachy, že jo, jako to znamená, že neplatí ty daně těm Spojeným státům, že jo, zároveň se tváří jako univerzita Foxfordu, jo, tyhle ty lidi, kde já opravdu jako nemůžu jako se podepsat po ten jejich intelekt a tyhle ty lidi prostě jako potom jako tady sponzorují kdejaké rozvraceče kultury a náboženských systémů, místních prostě nějakých věcí, jenom proto, aby tak nějak takovým tím synkretickým způsobem prostě dali dohromady nový svět. Jo, mají New prostě... Age a tyhle ty věci. No samozřejmě, to s tím velmi souvisí. Takže to jenom jako připomínám, že to nějak souběžně v té době se vyvíjelo, připomínám, že si Cecila Rhodese, je jí věnováno málo pozornosti, byl bych rád, aby se tomu někdo věnoval, samozřejmě ti naše skorumpovaní badatelé, pseudohistorici a ti zbyteční sociologové, politologové a další obory, které opravdu já nerespektuju moc, jako protože jenom mezi nimi jako je velmi málo klenotů, tak to jako v té době, tehdy se jako opravdu lámal chleba, jak říkáš prostě, že ta rada pro ty mezinárodní záležitosti, která vznikla jako vlastně pod takto Rockefellera, někdy v tom roce 29, tak předtím ještě vznikl ten nadační systém, aby se mohlo vlastně, aby se vymyslelo, jak zase utíct, to jsem zmínil i toho Templetona, jak utíct vlastně z těch daní, jak vlastně neplatit vůbec ten stát, jak ten stát jenom vyžírat, jak ten stát jenom vysávat, jak ten stát jenom vykrádat, jako nic jiného. Vlastně jako potom ten kapitalismus dostává samozřejmě strašně na frak, protože tihle lidé jenom ten stát vysávají. Oni vlastně, to není žádný biznis. To nejsou ty fráze z 90. let o volném trhu dostávají úplně natvrdo prostě dneska knockout. Jako, to nedává smysl. Jo? To znamená, oni vlastně už tehdy to vymysleli, akorát my jsme to neprochoukli. Teprve teď zpětně zjištíme, o jaký šlo problém. V té samé době se samozřejmě nejprve podporovala revoluce v Rusku, kdy to znamenalo vykradení toho Ruska, to byla největší lůpež na světě, snad vůbec kdy, ke které došlo ty lodě naložené zlatem, které odputovaly do Ameriky díky Trockému a dalším. A to je zase jako, to je velké téma na několik hodin povídání si. A zároveň v té samé době se jakési nadace vytváří, které začínají cosi sponzorovat, ale zároveň vytahují peníze ze státních rozpočtů. To u Soroše dneska můžeme vidět úplně v přímém přenosu. Jo, to je ten zlosin, jo, který by neměl správně překročit naše hranice. Jako měl by zůstat kyjem za těma hranicema. Jo. Takže to je prostě jedna věc, jakože, a potom vzniká nějaké CFR, které vlastně jako představuje, ta rada pro zahraniční záležitosti vlastně představuje v podstatě ministerstvo zahraničí Spojených států. Nám třeba jako paní Clintonová nám jako řekla třeba, no já tam chodím na ty přednášky.
No, no, tak všichni chodí na přednášky. Schwarzenberg chodí na přednášky taky, že jo, do Bilderbergu a tak dále. Všichni chodí na přednášky někam. Jako, jasně, Bilderberg, no, tak dále. No, ale dobře, ale i té paní Clintonové to musí někdo přesně napsat, říct, prosím tě, jako, protože prostě si nevychodila pomalu, jak to tak vypadá, ani základní školu, tak my ti tady musíme vysvětlit, koho máš sankcionovat, koho ne. Tam seděl ten Kissinger s tím Břežinským, Kissinger ještě žije, že jo, dneska řeší tu Čínu, že jo, Břežinský už nežije, jo, spáchal jako těch zločinů obrovské množství, tak to je tam to CFR, to je jenom jako, to je byla malá odbočka. Mimochodem, když jsme se tu bavili právě o těch federálních rezervách, já bych možná u toho zůstal, takové červené níti, která se potom táhne dále těmi dekádami americké historie, protože probíhají různé spekulace, které dávají do přímé souvislosti atentát na Johna Fitzgeralda Kennedyho s dekretem, který Kennedy podepsal o omezení federálního rezervního systému, dekret číslo 1110. A ti oligarchové a bankovní gangstři, čili bankstři, si uvědomili, že by jim Kennedy vyrval jejich neomezenou moc s rukou a tak provedli právě tu rychlou a rozhodnou akci atentátu na něj. Jak se na to díváš ty? Postavil se Kennedy těm bankovním mafiánům, té bankovní mafii, kartelu, byl ten atentát na něj odplata banksterů, anebo byl Lee Oswald nějaký ten osamocený náhodný střelec? No nevím, vypadá to tak samozřejmě, vypadá to podle všech těch indicí, které dneska máme, tak to vypadá tak, že opravdu ten Kennedy tehdy chtěl se vším všady si to rozdat nějak. Já nevím, jaká síla za ním stála, samozřejmě vypráví se mnoho legend o tom a tak dále. Ta druhá strana zase potom dehonestovala, že to byl mafián odborářský, já nevím, co všechno. No ale dneska zpátky prostě se, jako my si musíme vrátit k tomuhle člověku, který najednou asi cítil tu šanci být sám za sebe a ukázat, že je taky vůdce. Já bych to strašně rád viděl u těch politiků, jako, že se chtěl zapsat do historie. Jo? Já nejsem úplně, kdo ví, jak příjemně naladěn zase k té familii těch Kennedyovců, ale jako nicméně to tam bylo strašně cítit. Já si myslím, že a to musíme podporovat u všech politiků. Zapište se do historie. Chtějte se zapsat do historie. Nechtějte, abyste umřeli jako zločinci. Jo? Chtějte, abyste umřeli jako reformátoři, jako lidé, kteří přinesli něco dobrého tomu světu. Jako, to já obrovsky podporuji, a když se bavím s těmi našimi politikáři, tak se jim snažím vždycky říkat, jako chlapci, jako tak zkuste to, no, ať jste slavní. My o vás budeme psát básně. My o vás budeme prostě skládat eposy. Jo? A tak, jasně. Protože to být kvůli něčemu dobré. Tak, a mně se zdá, že ten Kennedy se o to pokusil, že to byl takový, on rozuměl tomu systému, to je tam patrné. A byl to, jak se dneska říká, poslední výrazný prezident, nebo prezident tak trošku jako, že opravdu prezident sám za sebe, byl na tom počátku 60. let, pak se zdá, že už to takhle nefungovalo, ale v každém případě jako, to byl najednou jako člověk, který se emancipoval v té politice. Jo? Takže já tomu věřím, já věřím tomu, že opravdu to byl ten základní problém, protože že zruší vlastně to privátní tištění peněz, jako ten naprostý zločin, který opravdu za tím všem je ten ještě ten Rockefeller, který vlastně to byl, jako tam není nic slušného v tomto rodě. Nic, vůbec nic, jo. To i u toho Rothschilda jdu sem tam něco, co bych mohl i pochválit, ale není toho moc, jako jo. Ale u toho Rockefellera nenajdu už vůbec nic, jako to byl člověk absolutně bez jakýkoliv skrupulí. A on vymyslel tu zločinnost a celá ta parta, on věděl, že se musí s těma ostatníma spojit a že budou vládnout světu, se rozhodli. Jako. A ten John najednou si řekl, ne, a já nechci. Bavíme se tu o státním úchopu moci z pozice centrální americké vlády, amerického kongresu, prezidenta ve Washingtonu DC, v americkém kongresu, ale když se stoupíme o několik pater níž a porovnáme to s úchopem moci mnohem menších rozměrů, a to s lokálním úchopem moci, ten lokální úchop moci po vzoru mafie můžeme paralelně vidět, když zaběhneme lehce do současnosti, tak to můžeme vidět na autonomní oblasti v americkém Seattlu ve čtvrti Capitol Hill, kde si stoupenci a příznivci Antify bez toho, aniž by se místních občanů vůbec na něco ptali,
ustanovili svůj vlastní autonomní stát jako nezávislý na zbytku Spojených států. Ale ukazuje se, že když se to správně nezmanežuje, vzniká tam bezpráví, anarchie, násilí, jednoduše nebezpečné prostředí, protože tam nefungoval ten vnitřní řád, udržení pořádku a bezpečí, což lidé chtějí v první řadě, že jo, řád, bezpečí pro sebe, pro své děti, pro svou rodinu, stabilní práci, ekonomické výhody, a to tento utopistický pokus extremistů z Antify nedokázal lidem nabídnout a proto jsou už v podstatě k rozpadu. Takže pokud by si chtěli vytvořit nějaký vnitřní autonomní systém, ustanovit, já nevím, domobranu, uspořádat veřejné hlasování, lidé by v té dané oblasti by hlasovali třeba pro zřízení té autonomní oblasti, potom by to mohlo nějakým způsobem fungovat, i když ten stát jako takový by na místo vyslal armádu asi dříve či později. Ale v podstatě tady se jedná o naprosto jiné zřízení, než právě se formovala ta Cosa Nostra na té lokální úrovni, na té Sicílii, jak jsme si povídali. No, je to vlastně legrační, že je to Capitol. Protože Capitol římský, všichni víme, co to znamená, prostě, co to je Capitol, ten pahorek, na kterém stojí ten senát. Ten senát ovšem jako měl svá pravidla. Oni chtějí zrušit pravidla. Dobře, proč ne? Protože stávající pravidla se skorumpovala, dejme tomu, a to je pravda prostě. Ta Amerika stojí na tom, že se skorumpovala ta pravidla, prostě to znamená, ta pravidla jsou falešná do značné míry. To je ta společenská smlouva, o které jsem mluvil na začátku, v tom ten Jean-Jacques Rousseau dobře ty věci formuluje, že společenskou smlouvu novou. Oni chtějí novou společenskou smlouvu, jako jo. Samozřejmě můžeme si o tom myslet, co chceme, jako, že jo, správně, jako říká Miloš Zeman, že to jako celé pojal je rasisticky a tak dále, kde si, co si, že jo, likvidují nějaký systém, to znamená, to je opravdu revoluce, to je převrat, to je prostě novinka, to znamená novou společenskou smlouvu, tomu rozumím. Samozřejmě ten rustikální přístup, ta naivita, jako to dětství v tom, jako ta blbost, jako která v tom jako je obsažena. Je dána samozřejmě i těmi vůdci, ale já tam jako vidím tu černotu v tom, že je to placeno. Jo? To znamená, jestliže prostě i to BLM, jestliže to platí prokazatelně Soros a další, a jestliže dneska se dávají dohromady nadnárodní korporace americké, aby do toho spaly ty velké prachy, no tak samozřejmě v tom nemůžu vidět nic čestného. Jo, ale rozumím té touze o změnu, ale zároveň vidím tu obrovskou manipulaci. To je stejné jak v roce 17 v Rusku. To je stejné. Prostě ta nespokojenost prostě se byla ovládnuta poprvé v takovém velkém měřítku nadnárodní firmou. Tehdy tedy bankéři a pořád vlastně bankéři. Je to pořád dokola, pořád stejné. Jo, takže řekl bych, že to je ten největší zádrhel, že nakonec jde spíš o ten binec, jde o to udělat problém a potom v tom problému my se vyznáme nejlépe, protože máme peníze. Tak to si myslím, že je ten, jo, jako celý ten pokus v tom Seattlu, kde asi spousta lidí to myslela i třeba upřímně, jako já si dovedu představit, že chtěli vlastně něco reformátovat, jo, ale samozřejmě neměli to domyšlené a tak dále, jsou lehko sezobnutelní, jako jo, nedává to žádný smysl, jo, vůbec ta jejich aktivita. Ale podstatné je to, že jsou tam zase ty prachy, to znamená, vracíme se zpátky do těch dějin toho 20. století, kde to neustále stejným způsobem financováno, podněcováno a organizováno. Jo? Vždycky tam se najde ten z ničeho nic, tam vyleze nějaký nový Václav Havel, že jo, a začne tam něco blábolit. Jako, jo? Jo? Takže to je, myslím, ten problém. Jo? Jako, že tam je vždycky nějaký esejista, který nemá jasno v přírodních vědách, který neumí jedna a jedna, jo? Tak se tam vždycky někde objeví a začne hlásat nějakou ideologii. To je celý s gendrem a se všema těma těma. Ano, ano. Oni mají v podstatě jako za ikonu a za modlu, jak které se klaní, a aniž by to mělo nějaký racionální základ. Ale abychom se vrátili k té Itálii. Italové migrovali do Spojených států a tady postavili několik vlivných rodin, které si utvořily svůj vlastní kaganát, řekněme, řídících struktur, nezávisle na tom legálním státu, na moci amerického kongresu. Ale oni postupovali velmi šikovně, protože ten systém nebyl založený na, řekněme, silovém řešení, podobně třeba jako autonomní stát Antify v Seattlu, jo, jak jsme se bavili. Ale ten systém pokládal neviditelný základ, neviditelné základy, vazeb
napojení a postupně začal prorůstat a nahlodávat ten zahnívající základ toho původního systému, zaběhaného systému amerického. Začali si podplácet některé soudce, vyšetřovatele, prokurátory, respektive v Americe návladní policisty, měli svoje lidi na finančních úřadech, kteří kryli jejich kšefty, a takový způsob vyrůstání nové mafie do té původní státní legitimní mafie nelze dost dobře ani vystupovat, ani ho potírat. A v podstatě ti to dělali velmi šikovně, je to naprosto diametrálně odlišné než právě ad hoc hurá řešení v podobě právě třeba toho Capitol Hillu v Seattlu. No, co k tomu říct, jako samozřejmě, že tak dobře, každý má nějaké své metody, takže jestliže jsou prostě mafie, které jsou sofistikovanější, chytřejší, tak se nesnaží být vidět. Pak samozřejmě, když se tam objeví spousta ješitů, tak ty chtějí být vidět, zpravidla tím prohrávají tu celou válku, vyhrávají nějaké bitvy, ale prohrávají celou válku. Ano, Italové v tomto byli vždycky zdatní, koneckonců to nejsou jen Spojené státy, v Argentině, v La Plate, že jo, v tom Buenos Aires, a tam jsou velmi silní Italové, mimochodem 40% tam lidí asi hovoří italsky, není to jenom španělština. Jo, takže to samozřejmě působí, to funguje, a tam se to taky zorganizovali, že jo, i v té Argentině. To funguje velmi silně, nicméně prostě jde vždycky najednou o ten, stejně o ten étos, ono vždycky k tomu dojde, k té změně, to jako bych se nebál, že je to všechno tak systémově zařízené, že to půjde jenom do úplného zmaru, v tom chci tedy pozbudit posluchače, protože se vždycky nakonec najde ta cesta, a najde se proto, protože všichni si najdou, nebo část lidí si najdou uvědomí i těch vlivných, že by se měla třeba nové mafii přidat, jako, nebo nepřidat. Mm-hmm. Ale je to tak prostě, jo, jako ono to zní špatně, protože samozřejmě elity vždycky pomlouvají ty, co jdou proti ním. Tak z nich udělali ty mafiány, zločince, že jo, všechno. Ti Italové samozřejmě jako jeli naprosto na sebe, vždycky všude, ať ve Spojených státech, nebo na Sicílii, nebo v jižní Itálii, tam je to jsou nejsilnější, že jo, ty jejich jako kousky, že jo, v těchto těch částech světa. Ale na druhou stranu prostě jako to jsou normální kriminální věci, kde v souvislosti s právním řádem se to dá kvalifikovat a tak dále. Neřekl bych, že to je podstatné. V Itálii asi pravděpodobně čeho jsme svědky, prorostla úplně jako do toho státu. Snad se Salvini, kterýmu fandím, pokusil nějakým způsobem narušit tu celistvost právě v té Itálii, aspoň se to říká, dobře, může to být zase komedie, že jo, proč ne, ale přesto Salviniho mám rád, jako protože si myslím, že nese sebou celou řadu témat. Ta situace není tak jednoduchá, jak se vždycky vykládá, je to nejednoznačné, mafie mají svůj vliv, význam, smysl a vždycky měli, protože mafie vytváří jaksi tu budoucnost. Je to tak, to špatně se to poslouchá. Jo? A ty nejbrutálnější, nejprimitivnější, nejidiotčejší jsou vlastně nakonec odstaveni, jako jo, ale nakonec zůstanou ti, kteří o tom víc přemýšlí, kteří se přidali včas, nebo byli na správném místě ve správný čas a tak dále, tak ty tam nějakým způsobem zůstanou. Možná právě hovoříme o tom roku 1989, kdy ti chytří se přidali, ti řekněme méně chytří zůstali právě věrní té ideologii, i když v podstatě věděli, že jim to nic nebude sypat a že jim to nic nevynese. Ale ta státní mafie, oficiální posvěcená mafie politiky, se může projevovat různými způsoby, kterými její řádění můžeme interpretovat. A jedním z těchto způsobů je třeba postavení, to jsem se nedávno všiml, celkem hodně lidí to překvapilo, postavení kosovského řezníka z UČK, Hašima Tačiho, před soudní tribunál v Hágu. Když nad ním celou tu dobu od vzniku Kosova americké mafiánské elity držely ochranou ruku. Všichni známe historii obchodování s lidskými orgány, drogy, Kosovo, pařeniště, drogové mafie, kartely, a najednou procitly, čistě, zčista jasná, po více jak 10 letech, přitom to každý celou tu dobu věděl, a najednou si všichni usmysleli, že Hašim Tači jako součást toho spodního patra mafie, u kterého je patrné to jeho zázemí,
ztratí ochranu svých amerických bratří. To znamená, že v momentě, kdy začne být nějaká figura pro světovou mafii příliš horká, kontroverzní, její minulost začne příliš jaksi výrazně probublávat na veřejnost, tak se těch svých střelců a pistolníků zbaví, ať legálně, to znamená skrze justici, anebo nelegálně, to znamená odpravením nebo fingovanou autonehodou nebo jako sebevraždou. A tady jsme právě u toho rčení Klasikova. Když svini nasadíte zlatý kroužek na rypák, je to pořád stejná svině, akorát se zlatým kroužkem na rypáku. Jo. Můžete ho navlézt do prvotřídního obleku od Versáčeho, kravatu, značkový parfém, ale pořád to bude ta stejná svině, která organizovala podřezávání lidí, vyřezávání orgánů s rukama od krve, podobně třeba jako krvavá madla, anebo Hillary Clintonová, která se přezdívá balkánská řeznice, jo? Ale mafie z různých pater, ale stejné metody, v podstatě stejné postupy. Co tě na to mám říct? Jako samozřejmě my všichni si ještě pamatujeme, nebo možná jako někteří z nás asi víc, to, jak se uzavřel celý hotel, kde Hačim Tači byl s madam Albrightovou, jako, aby tam nikdo nepronikl, protože no, ona má... Já si nepamatuju. Ona má svoje choutky, že? A tak, jako, takže je dobré, prostě, když jako se s mladým chlapcem tehdy jako, že, se spolčila v tom hotelu asi nějakým jako i významně bližším způsobem. Takže se to muselo hodně hlídat, že? Takže tam jako je to napojení velmi silné. A já v tom samozřejmě vidím ten boj dnes samozřejmě prezidentský ve Spojených státech, ale vyplývá z toho jedno poučení. A to poučení by měli i naši posluchači hlásat všude dál a vyprávět to těm našim kavárníkům, že jde o to, že vždycky budou tyhle ty kmáni hozeni přes palubu. Že když si prostě začnou s tou mocí, jo, jak si začal on tehdy s madlou, jako jo, ať už si s ní začal jakkoliv, tak samozřejmě potom bude prostě vržen přes palubu, protože je svědkem. No tak znáš to, detektivky, svědek nepříjemný se objevil na místě a tak. No tak to je ten problém, jo. Madla samozřejmě se dneska dostala do toho druhého tábora, který nevíme, uvidíme, možná prohrává, není to úplně jasné. Tahle osoba, která nedokončila ani tu školu Aspenského institutu, kterou mají v tom New Yorku. A tak ta prostě, jako, která jako opravdu velmi nestíhá nic, jako, jo, analyticky a jakkoliv vyhodnotit a je to pro ní všechno velký intelektuální problém, tak ta samozřejmě se spolčila s tím, navíc ještě ten Telekom, že jo, který si tak jako odnesla pod paží sebou jako za to, že za americké peníze, za peníze amerického poplatníka bombardovala ta bombardačka, že jo. Jo, bombardérka prostě jako nakonec jako teda teď jako bude s ním spojována, což je zcela evidentní úmysl toho všeho, co se kolem toho Tačiho děje, protože samozřejmě to jde do té kampaně teď, do té kampaně, kdy Clintonovská Albrightová, Hačim Tači, prostě až teď do toho prostě jde ten podzim, že jo, tak to teď se bude válet, jo. Nicméně to, co jsi říkal, je důležité, to znamená, že ten systém se vždycky nějakým způsobem prolomí, jo. Když ty lidi si vždycky myslí, že tady je nějaká bezchybná konspirace, to je pitomost. Jo, pitomost, jo. I na to Kain a Abel, že jo, prostě jako, když se podívám jako na ty věci staré, biblické, tak i tehdy se musel nějak doblouvat, že jo, praští tím kamenem nebo nějak, jako jo, ale nakonec to vyšlo najevo, že jo, a je to stejně prostě zaznamenáno, jo. Ty věci se vždycky jako nějakým způsobem vyjeví. Byl bych v tomhletom optimista docela, takže to, že se dějou ty věci teď, které se týkají toho Tačiho, to, že se dějou, to je velmi silné téma, to si velmi dobře zmínil. A vypadá to, že ten systém není úplně tak, jako ten rozkladný, není tak úplně nezranitelný. Já ti řeknu jiný příběh. Dostal jsem včera, předevčírem, jsem dostal tady nějaké usnesení z policie, kde jak si je obviněn v té fázi obvinění, Pavel Novotný, prostě za to, co předváděl, jako, jo, já jsem si na něho nestěžoval, nicméně za to, že mi bude močit na hrob a jako věšet mě a já nevím, co všechno, bo chce, aby mě pověsili všichni, tak dobře, jo, ale pozor, policie to nejprve vyhodnotila jako přestupek
A najednou, nevím, se našel dozorový státní zástupce, který říká, ne, překvalifikujeme. Uh-huh. Uděláme z toho výtržnictví, jo, to znamená, tam už jsou jako nějaké, tam už jsou nějaké jiné hodnoty, nějaké jiné sazby a tak dále. No, ano. Jo, takže jenom jako říkám, jako, že v tom světě se děje mnoho takových drobností nových, ale bylo by dobré, aby si uvědomili ty takový ty všichni, kteří běhají do toho amerického kulturního centra a přijímají ty úkoly, protože co jim jiného zbývá, když pobrali peníze, nebo jiné závazky tam mají, tak by si měli uvědomit, že potom zůstávají ve škarpě. Jo, jsou odhazováni z cesty. Jo, a když je odhazován takový tači, no tak to asi něco znamená. To asi něco znamená. Kdo bude další na řadě? Zdeněk Koudelka, který přijal cenu od Ginny Hesplové v centru CIA v americkém Langley ve Virginii. Nevíme, co se může stát třeba za 5-10 let, jakým způsobem on v podstatě je svázaný s tou americkou řídící mocí České republice. Jo, ale chce to komplexnější uvažování. Mě to, ta nekomplexnost mě trápí. Samozřejmě problém v našem školství, to na svém vysílači často zdůrazňujete, naprosto s tím souhlasím. Naprosto. Jo? Školství je rozloženo. To znamená, neučí se onomu kritickému myšlení. No, vůbec myšlení se neučí, jako jo, kritické, no, co to je vlastně. Ono se o tom mluví. Oni právě neziskovky chtějí kritické myšlení a pouze na jednu stranu. No jasně. Takže, jo, tak oni to potom hrozně rádi mluví, jestli všimneš právě mainstreamových médií, že hodně používají právě ty fráze kritické myšlení, myslete kriticky, zdrojujte si. Ale když to někdo opravdu začne dělat a začne to dělat jinak, než oni by chtěli, tak už to najednou není kritické myšlení, už je to dezinformace, hoax a fake news. Jo. My to musíme překládat pořád, jako jo. Já jsem dokonce nedávno se bavil s klukama, jako tady od Petra Hampla, tak jsme se bavili prostě o tom, že bychom snad vytvořili i nějaký slovník, jo. Rozumíš, jako my musíme přeložit ta slova, jo, jako ten podvod, jako ten kulturní podvod, který se tady děje, to znamená opravdu začít ty fráze vykládat, to znamená říct, ano, no, aby to nebylo jak z toho Haška, že jo, kdy on to říká, hele, jako a v té hospodě, jako teď, jako to, co se tam stane, jako, rozumíš, jako, tak to je prostě, on, když řekne knedlíky, to jsou šrapnely. Jo, a oni třeba s demonstrujícími, když si v podstatě vezmeš. Všechny se brali, že jo, protože jako jsem řekl, kolik šrapnelů si dáš, 6 knedlíků, že jo, takhle, to uvláše. No, když to máš v podstatě s demonstranty, tak pokud někdo demonstruje v Moskvě, v Rusku, tak je to bojovník za svobodu, vznešený etalon, no, za svobodu, demokracie. Když někdo demonstruje v Paříži, kdekoliv na západě, tak už je to rebel, už je to terorista skoro až, jo, živel, který se musí eliminovat a tak dále. To je v podstatě i v rámci retoriky a narrativu těch médií, jak oni to hodnotí. No, no jo, no, tak jako těžko tohleto jako nějak komentovat pozitivně. Jde prostě pořád o přepisování čehokoliv. Historie, o přepisování smyslu a významu jazyka. Neustále se něco přepisuje. Jo, jako a do toho se ideologizuje. Ten problém té ideologizace je strašlivý. Jako jo. To znamená, já tomu říkám sorošovský systém dnes vzdělávacího systému. Jo, jako to, sorošovci prostě jako tak dobře, hledáme vždycky jako nějaký, já vím, že to je přitažené za vlasy, ale nicméně hledáme nějakou možnost, jak to popsat. Jako, jo. Takže to je vlastně to, že vlastně se místo marxismu se prostě přinesla nová ideologie a postupně zakořenila. Jako, jo. To znamená, všichni opakují fráze. Fráze, které mají jiný smysl, jo, jak rád vždycky upozorňuji na to, že třeba někdo vytvoří bezletovou zónu, co to pro Boha je, že jo. To je prostě narušení suverenity státu. Jaká bezletová co to je? Jo, takže všímat si těch jazykových posunů toho newspeaku, jo, všímat si prostě to je pravda, takové ty eufemizmy, opisy různé a tak, no, přesně, jako, jo, takže jako, a teď ty lidi, kteří jsou takový ty šťastníci, který jako opravdu moc nad něčím moc nic nečtou, moc nad něčím nepřemýšlejí, jo, a teď jako jim tohleto na servíru, tak oni potom fanaticky opravdu opakujou jako ty nesmysly dokola. Hovoří bývalý policejní prezident Stanislav Novotný, který je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce budeme pokračovat v naší debatě dál. Stanislav Novotný, bývalý policejní prezident, je stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o tom, do jaké míry jsou státy organizovanou, legitimizovanou mafií posvěcenou politiky nebo politickými křídly. Když tu hovoříme o Hillary Clintonové, respektive o rodině Clintonů, tak se tu dostáváme do dalšího patra mafie.
filozofie na té světové úrovni, protože my jsme spolu, jestli vzpomínáš, dělali ty různé vraždy představitelů nebo spolupracovníků kolem WikiLeaks, kteří se odvážili na této platformě WikiLeaks zveřejnit brutální a neskutečné informace ohledně mafiánských elit. A od dubna do září 2016 docházelo k vraždám asi 10 osob v řadě nevysvětlitelnými způsoby. Skok pod vlak, zástava srdce, kdesi na záchodě v obchoďáku, nebo uklouznutí ve vaně, v prázdné vaně, nebo utopení v prázdné vaně, vlak ho zajel v obýváku, anebo upraváka zastřelením levou rukou, jo, nebo jiné sebevraždy, ale ze zadu, aby bylo každému jasné, že takhle dopadnete, když zveřejníte o nás nějaké zprávy, které ohrožují naší moc. To znamená, je vůbec nějaká možnost, jak se té státní mafii aktivně bránit, aniž bychom neohrožovali svůj život nebo nevystavovali nebezpečí sebe i naší rodinu. A to už se okruhem vracíme možná i na začátek, kdy chtějí policisté a justice šmírovat a špiclovat naší diskuzi na internetu a případně nás obvinit. Co si to ti parchanti vůbec dovolují? Zkoušeli to Italové, nejenom ze Sicílie, ale také v Americe. Zkoušeli to i jinde, v tom cárském Rusku, jak jsi říkal, ale to mocenské ukotvení státní mafie, která netoleruje jakoukoliv neposlušnost občanů, kteří se jí odmítnou poklonit, kteří odmítnou ty vznešené elity vzývat jako své polobohy, před kterými se budou plazit, poklekávat, líbat jim boty, tak s námi zametou, třeba že my jsme ti, kteří by je měli kontrolovat, ne oni nás. Je tohle taková endgame šachová koncovka policejního státu, kdy se už mafie neskrývá použitím totalitních praktik, i když se to oni snaží samozřejmě okecávat, že je to boj proti nenávisti, ale ty represe, šmírování, špiclování, buzerování, obviňování, všechno se zdá být stále silnější míře. V podstatě vrátil bych se k té mé otázce, je možné proti tomu aktivně bojovat, abychom nedopadli samozřejmě menším měřítku, ale abychom nedopadli právě v té škarpě, anebo jako John Fitzgerald Kennedy. Když rezignujeme na obranu, na boj, tak samozřejmě skončíme všichni ve škarpě. To není možné prostě. Je nutné pořád jako do toho jít a bez nebezpečí to nejde. Jo? Nemá smysl se někde skrývat a pak říkat, jako je dobře, já jsem strašně skovaný a přitom jako jsem na internetu a takhle, to je nesmysl. Jo? To každý ví. To znamená, my válčit musíme. Každý si musí vybrat svůj způsob boje, svoji zbraň, to, co udrží, že jo, já nevím, někdo umí, je to jak ze těch husitů, někdo umí s kosou, že jo, tak bude. No já myslím Standu, že třeba takový Jan Kuciák nebo Martina Kušnírová by s tebou asi tak nesouhlasili, jo. No, já vím, ale jako když to neuděláš, tak kdo, když ne my, jo, když ne teď. A teď je doba změn. Teď jsme opravdu, já se snažím jako na jiném vysílači, na Slobodné vysílači, dělat ten pořad Na prahu změn, kde se snažím, aby tam byly prostě ty figury, které normálně by se do mainstreamu nedostaly. Jo? Jako měli o jejich profil, měli o to, aby se o nich vědělo, měli o to, aby se vědělo, že jsou takovýhle lidé tady mezi námi, jo? Že se s nimi dá pracovat, že mají chuť do něčeho jít. Samozřejmě to všechny strašně dráždí, jo? Ale nicméně ty lidi, dejme tomu, už se snaží o něco. Není to vždycky ten boj na té politické scéně. Nejde vždycky o to vstoupit do nějaké partaje, stejně to potom se většinou nějakým způsobem sparchantí, protože ty politické partaje jsou takové, jaké jsou. Ale nicméně je tady celá řada možností, jak vlastně oponovat. Jo. Prvně si musíme uvědomit ty základní věci. To znamená, jsme někde doma. To je důležité. Máme tady nějaké hranice, kterým rozumíme. Máme tady nějaký jazyk, ve kterém se domluvíme, to je důležité. To znamená, máme také ale nějaké rodiny. A my si je nechceme nechat vzít ty rodiny. Jiřina Šiklová nám nebude brát rodiny. Prostě jako, jo? Jo, Šiklová se ještě nevomluvila za těm lidem, který vyházel v 50. letech z vysokých škol. Jako, jo? A nebude nám tady znovu číst levity. Po třetí ve svém životě, nebo po čtvrtý, nebo po kolikátý se přerodila v cosi a ty tady hlásá ten svůj gender. Jako, jo? My nechceme ani tu paměť národa, kterou platí syn Luboše Dobrovského, jako jo, jako prostě jako to asi nechceme, jako jo, původním jménem Hammerschlag, který se přejmenoval v roce 72, nevím, proč se přejmenoval v roce 72, no, dobře, je po 68. jo, takže my nechceme, aby prostě jako se tady tímto způsobem
aby se zase znovu všechno zmanipulovalo, protože o památníkových jako všelijakých válkách a tak dále se ani nechci tady bavit, jako jo, to prostě to už je úplně, nemám na to teď chuť a čas, jako, ale prostě jde o to, abychom se naučili bránit tu pravdu, hledat tu pravdu, ale pozor, zároveň ještě držet při sobě. Takže ještě jednou opakuju, jsme v Čechách, máme tady nějaký společný jazyk, máme nějaké hranice. Pojďme, přátelé, bejt trošku pohromadě, jo? Zkusme to, přestože třeba spolu nesouhlasíme, ale pojďme se pokoušet hledat pravdu a pojďme vůči sobě být empatičtí, jo? Pojďme se trošku cítit v tomto smyslu jako lidé na stejné lodi, protože jinak skončíme v té škarpě, všichni. Takže válčit se musí a bránit se musí a každý, jak říkám, jako, jo, někdo prostě motičkou, jo, někdo mečem, jiný prostě má Panzerfaust, jako, jo, to je jedno. Ano, rozumím. Tam jde o to, a já vyjadřím tak trošku naději, jak říkáš, že bojovat se musí, válčit se musí, tak aby si ten tvůj pořad na Prahu změny nemusel posléze přejmenovat ve škarpě změn třeba, jo. Ale v rámci Jiřiny Šiklové, to jsi mě docela nakopl, protože když si třeba vzpomeneme na tu skupinu Feminismus.cz, tak provozovatelem stránek bylo Centrum pro Gender Studies, OPS ještě tehdy. A tohle Centrum pro Gender Studies tak bylo registrováno 15. února 1999, tuším. Bylo to v roce 99, myslím, že to bylo dokonce 15. února, to bych se tady musel podívat do poznámek, ale v roce 1999 určitě. A v rámci tohoto centra zakladatelkou byla právě dlouholetá členka KSČ Jiřina Šiklová. Ta paní Jiřina Šiklová, která také prohlásila, že lidem chybí vzdělání, nejsou schopní uvažovat a proto odmítají imigranty. Ta paní, která proslula jejím výrokem v souvislosti s americkým radarem v Brdech, raději se budu mýlit s Bushem, než mít pravdu s Putinem, to bylo velmi komické, tak tahle právě byla zakladatelkou toho Centra pro Gender Studies už v roce 1999. Jo? Oni to mysleli v podstatě dopředu. Zároveň byla Jiřina Šiklová spoluzakladatelkou klíčové nadace rozvoje občanské společnosti, která je napojená na evropské strukturální fondy, prostřednictvím kterých vyděluje finanční prostředky českým neziskovkám. A členkou Sekera Foundation. Aha, no vidíš, to ani nevím, že Sekera Foundation je ona. Tak si najde. No, tak to tady mapujeme už. Tam jsou samé vzorné figury, jako, jo, to jako, no. Které to pěkně tak jako celé překlenuli, to převratové období. V podstatě to jsou pořád títíž lidé, jak oni to mají promyšlené dopředu a v podstatě se sejdou u toho jednoho stolu za těch 30 let po plyšáku a pořád tady budou předstírat, jak oni jsou právě ti vyvolení, kteří tady udělali nám tu svobodu a demokracii a oni to v podstatě budou pořád posvěcovat jaksi. Ale co třeba takový politicky orientovaný neziskový sektor, typicky aktuálně Milion chvilek a na ně navázané organizace starešovského typu, já nevím, Rekonstrukce státu Karla Janečka, Sekera Foundation, jak jsi zmínil, Luďka Sekery, který bláhé paměti úzce spolupracoval s bosem českého podsvětí Františkem Mrázkem, teď se předstírá havlistických kruzích, že na to zapomeneme, to už je minulost, na to zapomeňme, teď je to miláček kavárny, altruista, filantrop a mecenáš. Mnozí tomuto neziskovému sektoru přezdívají pátá kolona, která sleduje svoje politické zájmy instalací s nimi zpřízněných osob na nějaká klíčová ministerstva, vládní posty, aby je mohli potom ovládat, nebo nemusíme chodit daleko, viděli jsme to v nominacích do Rady České televize, jak se tato mafie páté kolony neziskového sektoru urputně snažila špinit kandidáty, kteří nespadají do jejich ranku, typicky Hana Lipovská. Jenomže rozdíl od mafie ze spoda, jako třeba právě v té Itálii, jak jsme mluvili, anebo i v carském Rusku, které si zmínil, tak tohle je samozvaná mafie řízená neomarxisty, což je v přímém kontrastu od toho, jak se má ta v úvozovkách správná mafie formovat, to znamená ze spoda. A tady je to vlastně úplně naopak. Oni si uzurpují tu moc a v podstatě jsou napojení na finanční zdroje vůbec nemající nic společného s lidmi ze spoda. No samozřejmě, no tak jako jsou to všechno lidé, kteří se kompromitovali za všech režimů. To je ten problém, jako první problém. Jako jo. Pak to je, ten druhý problém je, že v té současnosti mají kriminální potenciál. Jo, to je další problém. Jako jo. A za třetí se jim podařilo, jaksi některým, proniknout do toho nového systému za svoji službu, kterou jako nabídli.
Jo, to je celá řada lidí, jako tady ten výčet by byl nekonečný a všude bychom si mohli o nich něco říct, kdybychom chtěli být hodně osobní. Ano. Jo, ale prostě nicméně to teď si zmínil jako nějaká jména a tak dále, jo, ten problém je v tom, že prostě jako se někdy v té polovině 80. let uvažovalo o tom, kdo vlastně zrealizuje celý ten převrat, no a ten Březinský, jak to napsal v tom roce 74, to, jak to teda na tom východě zařídí, tak samozřejmě věděl, že se musí vybrat jenom jako nějaký jedinci, kteří jsou správně prostě disponovaní, jako, pak se nakonec ukázalo, že to samozřejmě nejde dělat s těma jakoby pseudodisidentama, byť byli vytvořeni režimem, to znamená třeba ta takzvaná Charta 77 a tak dále, že to nepomůže, protože tam je celá řada lidí opravdu jako impotentních, že jo, a tak. Takže nakonec prostě se muselo stejně, přesně jak to napsal ten Zbigniew Břežinský, muselo se potom spolupracovat s tou mocí. Proto to malcké setkání, které odstartovalo definitivně změny ve východní Evropě. Jo, Reykjavíka, Malta. Jo. A není právě dítě Zbigniewa Břežinského Barack Hussein Obama? V podstatě oni si pěstovali Baracka Husseina Obamu jako toho, který potom převezme tu moc v roce 2008. Asi taky, no, protože všechno se nakonec peklo v tom CFR. Tak to je prostě, ať to byl Břežinský, nebo to byl Kissinger, to je úplně jedno. To bylo potom trilaterálové, anebo... A trilaterálové, a všechno se vlastně dohodovalo tam, proto tam museli vždycky ty naši chlapci přijet, že jo, a protože máme tu protektorku, tu Albrightovou, tak vždycky přijede tam jako nějaký Bohuš Sobotka, že jo, nešťastník takovej, že jo, smutnej, kterého jeme spíš líto, a teď tam přijede a musí aspoň tak co, tak jako tak do CFR, no tak samozřejmě, tak tam přijede. A ona ho tam ta Albrightová přivítá. Jo? Ano, ano. Jo, takhle to prostě celý je, jako, jo, jako Bohuši, to je dobré. Ty dostaneš poradce tady pana Formanka, protože to je náš člověk, který tady už dělal kampaň, jako, jo, to je, a on ti potom řekne, když bude potřeba, jo, jako co, jako takhle, víš, jako rozumíš mi? Já myslím, že kdyby si měl takovou oktávu vyšší hlas, tak by si mohl úplně skvěle dabovat. Ten akcent máš velmi dobrý. Ale my se to sice bavíme o tom, že mafie se většinou formuje ze spoda, že je to symbol nějakého vzdoru vůči neřízenému pevnému mocenskému úchopu oficiálních elit, které začnou vykazovat známky mafie, naprostá absence jakékoliv reflexe, přesvědčení o své neomylnosti, vědomí o své vyvolenosti, určovat a diktovat těm tupým masám, co je správné, protože oni k tomu byli předurčení a vyvolení. To jsou právě charakteristické znaky nejenom sekty, ale mafie, protože v určité rovině mezi sektou a mafií není zase až takový rozdíl. Ale bavíme se o mafii, která se formuje ze zdola, co by jakýsi vzdor vůči totalitním systémům. Třeba tak, jak se pomaloučku proměňuje ten současný systém. Ale co je touhou těch, kteří přijdou ze spoda, tím bychom možná ukončili náš pořád, takovou úvahou, co je touhou těch, kteří přijdou ze spoda, kteří vzejdou ze středu lidí, kteří se je zvolí, nebo kteří vystupují jako přirozený hlas těch obyčejných běžných lidí. Tak oni v jednom okamžiku, nebo může to být okamžik, může to být třeba pozvolný přerod, ten davem vyvolený člověk si potom uvědomí, jaký má vlastně vliv a jak může manipulovat masou ve svůj vlastní prospěch, aniž by to ta masa poznala. A postupně se tak může propracovávat nahoru, postupně k sobě přivede další spolupracovníky, kteří mají podobné myšlení jako on, také chtějí nahoru, jsou kariérističtí, oportunističtí. A v jednom okamžiku, a může to být palácový předat, může to být revoluce, jak jsme tu probírali, může to být puč, v jednom okamžiku, když už se cítí být dostatečně silnými, a to tady sbíráme vlastně ty korálky, které jsme probírali, třeba ten Chororkovský, jak se připadalo, nebo jemu připadalo, že se cítí být dostatečně silný v kramflecích, tak sesadí vládnoucí elitářskou mafii. Tomu Chororkovskému se to třeba nepodařilo, jiným se to podařilo. Tu oficiální mafii a nahradí ji, pokud ji nerozpráší, ale i když ji rozpráší, tak se za nějaké ty roky začne opět ze spoda formovat další mafie, která si bude chtít ukousnout ten mocenský koláč peněz vlivu moci a začne také růst nespokojenost s tou současnou mafií. Záleží samozřejmě na tom, jak ta současná mafie má vyprecizovaný marketing, sebeprezentaci PR, na
to, aby se jí dařilo ty masy opíjet tím rohlíkem, jak to s nimi myslí dobře, jak všechno, co dělá, je pro jejich ochranu, pro jejich dobro, jak jim záleží na tom, aby se cítili lidé v bezpečí. Ale nejsou tyto střídání stráží odsouzené k věčnému opakování boje o moc. I když se spolu na oku s kamarádi, vidíme to třeba na České republice, kde se křídlo reprezentované ODS za ty roky skamarádilo s křídlem vedeným ČSSD. V té telce se tak trochu pošťuchují, jak těm druhým nejde o ty lidi a jak oni právě ti, oni jsou ti lidumilové. A potom přijde další skupina mafie od Andreje Babiše, která ty dvě předchozí skupiny vystrnadí, vyžené od toho koryta, od žlabu a oni najednou kvičí jako podsvinčata, která ženou na porážku. No budeť by ne, když jsou odstříhnutí od penězovodu a nemají čím se krmit, protože byli dlouhá léta kámoši, oni si na sebe tak nějak jako zvykli, trochu se pošťuchovali sem tam v té telce u toho Moravce, ale pamatujeme si na opoziční smlouvu, ta je stmelila v podstatě, ale tím jsem chtěl jenom naznačit, že ať tu máme jakýkoliv systém, jak jsme říkali na začátku, demokracie, nacismus, socialismus, nikdy se nevymaníme z toho schématu boje o moc, kdy ti, co jsou ve spodu, se chtějí propracovat nahoru a svrhnout ti, kteří jsou nahoře, a ti se ocitnou zase dole, opráší se, oklepou se a to kolečko začne úplně na novo. Jo? A to je v podstatě celé politické klání, jaká mafie si ukousne větší podíl na moci a tím pádem i na veřejných penězích a tak dále a tak dále. V podstatě jsme odsouzeni pořád si ta kolečka opakovat. Jsme jenom lidi. Jsme lidi a jako ty staré texty, nemyslím jenom biblické, dobře popisují naši situaci, ať to vezmu od Sumeru po Egypt, tak je to pořád stejné. Na tom nic nezměníme. Bojujeme o moc mezi sebou, budeme bojovat a zaplať Bůh, že to tak vůbec je, že to najednou se nesjednotíš ten jeden, tu jednu pyramidu s tím okem. To je hrozně důležité. A to se, to se děje a musíme být pořád ve střehu. Ráj na zemi, no, jenom když vzpomenu prostě toho Ježíše, tak jako on nechtěl nic takového zařizovat. On říkal, tady to bude tak, jak to je, prostě a vy se snažte, jako, jo, aby to bylo nějak lepší, ale dobře, a to je tak všechno. Všichni ty sociální inženýři, to je vždycky veliký problém, ale na druhou stranu, když zůstane aspoň to napětí, že pořád můžou přijít ty romantici, ty dobří lidé, ti svědci, kteří chtějí tu změnu, to je velmi dobře. Samozřejmě se okamžitě na ně nalepí konjunkturalisti, oportunisti, kteří využijí ten slovník, budou s tím slovníkem nějak pracovat, budou dělat prasečiny všeho druhu. To je naprosto jasné a vždycky to tak bylo. Takže to napětí, řekněme, ta konkurence, rivalita, zdravé prostředí přispívá k tomu, aby ty politické strany byly ve střehu, aby si nezvykly na tu moc a v podstatě si ji neupevňovaly navždy. No jasně, to je něco, co souvisí s tím, co udělal ten Solon kdysi dávno a samozřejmě za chvilku to bylo už jinde. Už za toho Perikla v těch Aténách, samozřejmě korupce obrovská, on tam zlato nějaký a tak dále. Ale co se týká teda toho Partenu, prostě jako to je ale hrozně důležitý, jo, jakože to vlastně pak se to dobře zhoršilo a zhoršovalo a tak dále, pořád na to vzpomínáme potom, protože jsme to odhrabali až po těch staletích, že jo, tak jsme si s toho udělali takovou ikonu, která tak úplně nesedí, protože se to týkalo velmi malého množství lidí, ta demokracie a tak. Ale je to pro nás ikonické, nějak to mělo smysl pro ty lidi, kteří začínali budovat ten novověk takzvaný, což jako já tyhle ty periody toho, z toho historického vývoje nemám moc rád, to označování, protože to není pravdivé moc, jako, ale nicméně dejme tomu od toho 16. století jsme se do toho takhle vrhli, položili jsme se do toho jako Evropa, řekli jsme a to jsme my, to je ta demokracie, jako, to je ono, jako jo, jako tam budeme fungovat, jako jo, takhle jako ty Atény fungovaly, tedy jo, říkám, nebylo to tak dlouho, jako co takhle fungovaly. Konec konců nakonec odsoudili toho klíčového člověka, to znamená Sokrata. Sokrata prostě odsoudili k trestu smrti, jako on na to koukal, je chudák, jako že jo, ta obrana jeho, jako byla, no já jsem si myslel, že a tak dále, že jo, jo, ale nic, jako že jo, skončil. Řekli mu, tak takhle ne, ty tady kazíš mládež a tohleto, jo.
je to strašně podobný té naší situaci, ale právě proto věřím, že i to, co si nazval mafií ze spoda, že je velmi užitečné. To znamená, že to je jedno, prostě tam, to je vždycky směs dobrých a zlých věcí. Vždycky, jako, to je stejně jako s převratem, tady se všema těma barevnýma revolucema, celou tou historií 20. století, zvláště kam ještě dohlédneme, jo, lidi většinou nedohlédnou ani 5 let zpátky, ale to je jedno. Prostě to je velmi důležité prostě si uvědomit, že tohle je vlastně to, co musíme hlídat. To je vlastně ta evropská hodnota skutečná, že dáváme pozor na to napětí, aby zůstalo. Jo? A neříkat hned, že to je svaté. Jo? Já nechci prostě, aby mi Veronika Sedláčková v rádiu oznámila, že nesmím diskutovat, to mi opravdu řekla osobně, že nesmím diskutovat o NATO a Evropské unii, protože to je tabu. Já jsem říkal, toto jako myslíte vážně, jo? Jako nebo... Jo? To je zajímavé, ale jenom ty nesmíš diskutovat, protože oni se tam standardně zvou europoslance a různé ty politologi, kteří tam právě hovoří, ale oni je mají předem prověřené, to znamená, oni ví, jaký zastávají názor ve směru k Evropské unii, takže u nich jim to nevadí. Jo, takže tohle je velmi důležité a jako nekonspirujeme moc, jako zase, jako protože na druhou stranu jsme jenom lidi a ti lidé prostě jako nakonec se v nich něco děje a těch lidí je strašně moc, jako to je to, proč napsal kdysi Čapek, proč nejsem komunista, protože to jsem vlastně říkal Einstein, ještě navíc jako Čapek napsal tohle a Einstein potom říkal, já neumím myslet jako poslední nosič vody v Indii. Jo? A neumím prostě, jako, že jo? A nikdo z nás to neumí. To znamená, dávejme na to pozor, udržujeme to prostředí, ve kterém můžeme komunikovat a ve kterém jsou ty různé hlasy důležité, to znamená svobodu slova. A teď už je porušována úplně se vším, všady to ústavní právo dostalo strašně na frak, ale to je absolutní základ, svoboda slova teď. Jako. Ale jako tak, že vlastně musíme dávat pozor na to, aby si to směl říct i ten, s kým nesouhlasíme. Je to hrozně náročná disciplína. Jo? Ale tady vidím tu důležitost toho, že se znovu formují nějaké skupiny těch čistých lidí i těch nečistých lidí, kteří zaplať pánu, že mají nějakou motivaci, protože chtějí prachy třeba. Jo? Ale to je dobře, protože to vytváří to napětí v té společnosti a vytváří to tu možnou realistickou novou koncepci společnosti. To třeba právě souvisí s tím, a to je moje poslední taková otázka nebo úvaha na půl. Babišovy noviny, Bakalovy noviny. Člověk, který se chce dozvědět něco o Andreji Babišovi, přečte si Bakalu, a člověk, který se chce něco dozvědět o Bakalovi, přečte si Babiše. Mladou frontu, Lidové noviny a tak dále. V podstatě tady právě víme, za koho kdo kope. A to je právě to dobré, že udržuje v podstatě ten balans, to těžiště moci v určité úrovni. Ono se samozřejmě vykyvuje tu na jednu, tu na druhou stranu více či méně, ale to těžiště té moci je udržované v podstatě na jakémsi středu, lehce vychýleném, tu onde, ale na těch médiích to právě můžeme vidět tím ukázkovým způsobem, učebnicovým způsobem. Ten kope za toho, pokud se chci dozvědět něco o tom druhém, přečtu si právě jeho. No. Ano, pokud udržíme alespoň média, která se naprosto zvrhla, která jsou dnes tím hlavním nástrojem moci, dá se říct. To je ta hlavní zbraň, proto ta infovojna a tak dále, že všichni ty kluci, kteří se tomu věnují, ať už je to jako v Americe nebo tady, všude víme, že je to informační válka zejména. Jo? To znamená, jde o to, jak co prezentujeme, jak co vypadá, že jo? Jak to a tak dále. Lidi přestali číst, tak dobře, tak, no, tak tím uděláme obrázky. Piktogramy. Dlouhý rozhovory číst nebudu. Prostě my teď musíme prostě jako tohle prostředí pochopit, to se nám ještě nepovedlo, myslím, úplně, jo, a říct si, že nám jde o ten střed těch názorů, ale že se zároveň vážíme těch protivníků, protože v tom je ta kultivovanost, když teda tady nějací pornoherci hlásejí evropské hodnoty, tak prostě my říkáme, to jsou naše evropské hodnoty, to znamená kultivovanost, to znamená, já si vážím i toho soupeře, jo, já si vážím jiných národů, nejsem rasista přece, jako, to nejde nikdy posunout, ty roviny se nemůžou takhle, jako, jo, to je absurdní, co se děje, jo. Luďka Sekyry si vážíš?
Jsou lidi, kterých si vážit nemohu, protože nic nepředvádějí, nic nepřinášejí, nejsou to lidi, kteří by chtěli na té samé úrovni se mnou diskutovat. Jo? Já jsem se Českém rozhlase dozvěděl, že nesmí do pořadu kvůli tomu, že příliš argumentuji. To je dobré. To mě docela rozveselo nakonec, tedy. To je taková dobrá tečka. Příliš argumentuješ. Takže to se nesmí argumentovat. Argumentovat se nesmí, prostě musíš tam přijít jako, a musíš to mít jasné od počátku. To znamená, musí tam být ta moderátorka s tím drátem v uchu, kde ten rozsypal vzadu, prostě sedí v té kukani a říkají, na co se má ptát, co má říkat. A to samé se děje samozřejmě v České televizi. Jo? Takže teď jsem mluvil s Pavlem Matochou a říkám mu, hele, mohli by si vyndat ty dráty z ucha? Oni vypadají potom jako hrozně namakaně, hrozně chytře, jo? Jak mají přehled úplně úžasný, co o tom všechno vědí, ale v podstatě oni to mají z toho zákulisí, který jim tam diktují do těch uší. Nesmíš potom se s nimi bavit po tom rozhovoru. Jo. Jinak si zkazíš hodně dojem. Rozumím, ale my žádné dráty v uchu nemáme, to vám můžeme tady opravdu slíbit a můžete si s námi setkat i kdekoliv v terénu, třeba i na Srazu svobodného vysílače, anebo kdekoliv jinde se Standou Novotným. A uvidíte, že žádný drát v uchu nemá, taky ne. Jednak ten drát ani nemáme, jednak nemáme ani lidi, kteří by nám radili a my bychom se ani radit nenechali. Nemáme ani ty dráty. Ano, ty dráty. Tak fajn. Stando, já ti moc děkuju za velmi inspirativní povídání, skoro hodinu a půl dlouhé. Aha. A já se budu těšit, až se třeba u mikrofonu svobodného vysílače nebo kdekoliv jinde setkáme příště. Díky. Taky se těším. Díky. Naschledanou, naslyšenou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našich stránkách svobodného vysílače, anebo zavítejte na YouTubeový kanál, na kterém klikněte prosím na pravé horní tlačítko obrazovce s nápisem odebírat, abyste se stali členy kanálu a nezmeškali jste tak žádné z našich budoucích vysílání. Přes léto chystáme speciály ohledně krajských a senátních voleb, takže nás poslouchejte, abyste třeba věděli, komu to tam takzvaně lidově řečeno hodit 2. a 3. října 2020. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, se mnou tu byl bývalý policejní prezident Stanislav Novotný. Povídali jsme si o mafii, o státech a o tom, zda státní zřízení nejsou v podstatě v rámci jejich ukotvení, mocenského ukotvení, organizovanou, legitimizovanou mafií posvěcenou politickými křídly. Velmi zajímavé povídání. Děkujeme vám za pozornost, mějte se krásně a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořád sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.